Dobrý den, toto je ukázka práce v prostředí Jupiter. Odkaz na učební text budete mít v popisku videa. Nás tady zajímají ty první kroky a tady touto ikonkou, touto volbou si natáhneme do prostředí Jupiter. Protože se naklonoval celý učební text, tak je výhodné si soubor uložit pod jiným názvem. Soubor vidíme v hlavním adresáři, dostaneme se tam kliknutím na ikonku Jupiter, třeba v novém okně. Tady vidíme první pokus, já už tam toho mám víc, vy tam budete mít pravděpodobně jenom adresář se sdílenými daty a adresář s daty, kam můžete vy nahrát svoje sdílené soubory. V zápisníku Jupiteru vidíme textová políčka a políčka s programovým kódem. Ta textová jsou naformátovány pomocí Markdownu pomocí Entru můžeme to políčko otevřít, zmodifikovat text a potom pomocí Shift Enter nebo Ctrl Enter nebo Alt Enter to políčko vyhodnotit, to znamená zobrazit celý ten text. Kdo by potřeboval nápovědu k markdownu, tak tady k tento odkaz pomůže. Polička tohoto typu jsou polička s programovým kódem, ty vyhodnotíme pomocí Shift Enter, Ctrl, Enter nebo Alt Enter. Podle toho, jestli chceme zůstat na tom stejném poličku, nebo se posunout dál, nebo jestli chceme vložit další políčko. Takže já třeba zmačknu Shift Enter a posunul jsem se dál. Pokud chceme do Jupiteru nějakou dodatečnou funkcionalitu. Děláme to pomocí importu knihoven. Například tady tento kód natáhne knihovnu pro numerické výpočty, vytiskne pi a sinus pi půl. Spouštíme pomocí třeba Ctrl Enter nebo vlastně Shift Enter nás posune ještě i dál a Shift Enter sinus pi půl je 0. Pro práci z daty jsou velice užitečné cykly. Například tento cyklus vypočítá kosinus proměna x a uloží to zase do proměné x, čili 50krát. Počítáme vždycky kosinus předchozího výsledku a tiskneme pomocí příkazu print. Spouštím třeba pomocí Shift Enter nebo Ctrl Enter, aby zůstal na tom stejném políčku. Když chceme vytisknout jenom poslední výsledek, tak Využijeme toho, že se opakuje ten blok, který je odsazený, to znamená u toho print x změníme odsazení a vytiskneme jenom poslední bod. Můžeme si taky vypsat, jaký bude kosinus toho posledního výsledku a porovnat to s hodnotou x. Vidíme, že x a kosinus x jsou tady a tady. Ty hodnoty se dost podobají, to proto, že tady tato metoda je určená k řešení funkce x rovná se cosinus x. Pokud bychom chtěli zhodu na víc desetinných míst, tak můžeme zvýšit počet opakování a pomocí Ctrl Enter zase spustím a v tomto případě už to x je stejné jako cosinus x, pokud uvožujeme tady tato desetiná místa a to znamená, že máme vysokou přesností nalezeno řešení tady k této rovnice. Tady je ukázka kódu, který vyřeší ekvivalentní rovnici. Výhoda toho je, že to řešení rychleji konverguje. Nevýhoda je, že ten kód je složitější. Při práci často používáme útržky kódu, takzvané snippety, a ty jenom modifikujeme. Například. Pokud bychom chtěli nakreslit graf funkce sinus, tak si najdeme jakýkoliv kód, který kreslí graf funkce a upravíme ho pro naše potřeby. Musíme nejdřív vložit potřebné knihovny a poté vložit graf nějaké funkce. K tento kód vykreslil graf funkce e na minus x na druhou na intervalu od minus 1 do 1 Myslím si, že není těžké identifikovat, že definiční obor je tady v tom řádku, kde je definovaná proměna x, a funkční hodnoty jsou na řádku, kde je definovaná proměna y. A už máme krásnou sinusoidu. Můžeme udělat ještě nějakou kosmetiku a bude hotovo. Jo, teď jsem to trošku dopletl, takže ceteroleze. Ctrl Z funguje jako undo, tak to vrátím a opravím. Volby, které jsou zapoznámkované, nepotřebujeme, proto je odmažeme. A vychází krásná sinusovka s popisem vodorovné a svislé osy.